Urkeš. Krásně to udělal Jakub Rolins a je z toho druhý gol Baníku Ostrava. Tak ta otočka na pravou nohu teď byla oparník lepší než před nějakými 3 minutami na levou a navíc to bylo neskutečně rychlé. V rámci Brna mohli jenom stát a koukat a Jakub Rolins dává svůj druhý gol za Baník v jednom jediném utkání, takhle najednou. My jsme s tebou.